thought all along it was me who was crazy. But it's everything. This whole thing is nuts. They've played us like fools, Rue. But if they think they're gonna get away with this, they must be crazier than I am. Takže čus, takže víte vás u mého dalšího videa, dneska to bude video zase na pokračování z našeho eventu, teda kampaní na hru Modern Combat 5, jinak omlouvám se, že jsem to celkem dlouho netočil, a taky vám děkuju za 372 odběrů, za chvíli dám 400 a nevím, jestli dám speciál, ale nevím, ještě asi ne teda. Uvidím a strašně vám děkuju a můj kanál má už 60 000 hlédnutí, tak dáme si kampaň, jinak mám nekonečně energie, nevím, já jsem hrál troška multiplayer a tohle jsem vyhrál, že mám prostě na jeden den a 15 hodin energie naplno, takže nemusím nějak to stříhat, když budu potřebovat, a my se rovnou vlhneme na čtvrtou misi, kterou jsme taky minule skončili. 15 minutovku. Ale nebudu dělat moc, jakoby 5 mis, ale třeba jenom 4, jo, nebo 3. Jako nechci tak moc zase jít na hluboko. Tak. Ináč, včera jsem hrál multiplay a víte, co jsem udělal? Já jsem dokázal za minutu zabít 10 týpků. Nevím, jak je to možné, jestli už jsou v tom dobrý, nebo to byl jen takový. Nebo to byl jen štěstí, ale prostě nevím. Ale šlo mi to včera docela. Tak. Kam jdem? Lagy už nejsou, což jsou rád, podívej, do prčit, Tak, jinak teď jsem neudělal střih, takže já tam potom, já budu dělat střihy, takže pozor lidi, já jsem úplně na to teď zapomněl, takže po každém bude střih, ale já nechci tu zbraň, no to nevadí, tak už si ho vezmeme, no, jinak bude u každého videa střih, jo. Tak. Takže víte to, takže když třeba bude se načítat, tak i tam, jako já jsem tam něco mluvil, ale když teď já to střihnu, protože nevím, co jsem tam mluvil, no. Když tak se omlouvám. Uši, to se asi neměl dělat zrovna. Nevadí. Jde. Teď to pořádně vystřílíme, oni mě tam zabili, no. Když tak se omlouvám, prostě, že jsem tam něco mluvil a nestříhal jsem to, nevím proč. Úplně jsem na to zapomněl. Když mi to připomnělo, že já stříhám videa při loadingu. Protože na to nejsou zvyklí a... Ale já když to budu dělat, tak vždycky si na to už budu pamatovat, co mám dělat a co ne. Ne, po mně jdou dva tady. Ta P90 je dobrá, ale není přesná, což mě celkem jako vadí trošku. Že bych si zebral jinou zbraň, ne, takže na tady není zatím. Oh shit, to je teda ten. No tak jo, tak nebudu něho střílet. Já po něm střílím trochu mimo teda. Co mu musím točit do hrudníku nebo do hlavy, nebo já nevím. A do něčeho určitě. Může mít granáty. Aha, už auto. Přišlo auto. Takže mise splněná. Jo, máme, takže tady bude
střih a uvidíme se. Tak jo lidi, takže vyhrál jsem nějaký bal, teda vyhrál jsem nějakou tu, kde to je, tady tohle jsem vyhrál, balíček, takže si otevřem a uvidíme, co tam bude. Já jsem opravdu zvědavý, co tam bude. Jsou tady tři věci jenom, ach jo, to je škoda. Co je tady? Nová zbraň, kterou už mám. Oh, 3900 diamantů, nevím, k čemu to ani diamanty jsou, lidi, a to je jedno. Aha. Nějaký to, o, 4 dokonce, zase složeno 3. Jo. A co tady, tady by mohlo být něco dobré. Jo. Tak jo, jdem upravovat teda. Tady co můžu změnit. Tady tohle barvu. Aha. Aha. Tak vyhrál jsem tu zbraň, ne. Do téhle zbraní jsem vyhrál asi ten, ten tlumič. Clip size, ale má tu menší range, ale jinak je to samá zbraň, ale tato je asi lepší. Neva, G. Tady mám tohle, proč ho nepoužívám? Že já jsem to tam měl k té zbraní, jo vlastně ono, když... Ano, vlastně, když jsem toto, tak ono se to... A už tady mám tohle, jo. Nevím, ono se to tam nějak samo doplnilo, já nevím vůbec. Dobře. Takže jsme si to změnili. Tady ještě k tomuto jsem dostal něco. Proč tady mám zbraň, když chci tuhle. Ale jo, vlastně, já jsem tady do pršic. Já jsem trotl. Mám tohle vlastně, já jsem debil, nevadí. A na kterou zbraň jsme vyhráli ten tlumič? Na tohle? Já jsem někde vyhrál tlumič, já nevím, do které zbraní to bylo. Třeba tady, když se podíváme na tlumiče, tak mám jenom tady tenhle teda, což je dobrý tlumič. Jako nechci jako moc vyměňovat. Jako... Dobře, kašlem na to a jdem na další misi. Takže... dáme si další misi, ano, ano, já vím, takže tady bude takový menší střih. Tak jo lidi, jdem na to, let's go. No tady mám zase tuto zbraň, ale jiný skin, proč tam mám ten jiný skin, já jsem si dal, jo vlastně, protože já jsem včera hrál multiplayer, vyhrál jsem jiný skin té zbraně, takže to už vypadá takhle, jo, když tak, abyste věděli, že jde vypadat žlutě, ale už je taková. A je celkem dobrá. Až si ale vezmu raději tu perversátku, protože si tu bych chtěl, no, už není, už není. Měl za to myslet dřív, že jo. Jsou trotl. Měl jsem na to myslet dřív, o, dal jsem mu headshot. No tam tu zbraň nechci, tak to si raději nechám tady tuhle. Jenže laguje se to, což mě velice překvapuje, že já ještě nebyl lag... Že ještě žádné lagy, protože víte, jak vždy mi to lagovalo, teď mi to nějak nelaguje. Takže v minulém díle mi to lagovalo, to byla asi chyba mého mobilu, že prostě on byl docela zavírovaný, protože když máte ten root, tam se vám hodně zavíruje mobil, jo. A potom vám třeba nejde obchod play a takové věci, ale někdy se to lagre, no teď se to trošičku lagalo, jsem viděl takový menší. A to chcu zbraň, to chcu doprčit, já ho chcu. No to nevadí. Nevadí, tady nemusím dělat střih, protože tady nemám co stříhat, že jo. Jako tady budu kvůli jedné sekundě tady stříhat. To vydržíte. Ale při ty loadingu to je strašné prostě. Jo. I ten click little ops, prostě to trvá 3 hodiny, než se to načte a čekat tam, tak to byste jako moc neradíte. Já to vždycky stříhám, to mě napadlo, nikdo, žádný youtuber to nedělá, že by stříhal loadingy, vůbec nikdo, ani slavný, ani menší youtuber, vůbec nikdo to nedělá, tak proč to nedělám já, chci být trochu originální, takže chci dělat věci, které ostatní nedělají, jo, ne všechno prostě opakovat, jo, nechci být jak nějaké malé děcko, co pořád kopíruje od někoho. Jo. Chci prostě být trochu originální a je takovou věc. Tak. Tady zastřel. On to má dobrý ten zaměřovač, co se mi líbí ten, protože sice to je jak sniperka skoro, ale
Docela se s ní není špatné trefit do hetky, podívejte, je to opravdu jednoduchý způsob na dálku se mu trefit do hetky, jo. I když někdy, když se tak hýbou, tak to vypadá jak, jo, no, tak. P90, no, tu bych chtěl multiplayu, no, tak bohužel, když budu pořádně hrát ten multiplay, tak možná vyhraju ten. Jinak Mortal Kombat 5 jde taky hacknout, ale já to nechci dělat, protože je to na nic, jako v Mortal Kombat 5 je to docela na nic, dokonce i všude, jako je to na nic, jako to mě nebavilo takové, jo, mi tam nejlepší zbraně, ty tam jako všechny zabíjet, jo, i když někdy se naštu, i když někdy se opravdu naštu, když mě někdo killne, ale tož nejsou malé děcko. No, to je konec mise, paráda. Za chvíli 17, no už to celkem rychle letí a hlavně ty hrajou multiplay a ten multiplay za jednu hru vám zvýší o jedno to, o 1%, o jeden level, což je dobré, protože tam když zabijete nějakého týpka, tak dostanete 100 XPček, zatímco když tady zabijete týpka, tak jenom 10, teda ne, tak jenom 5 XPček, takže je to velký rozdíl, 100 a 5. Dobře, takže já to tady střihnu. Tak jo lidi, takže jdem na to a dám si další misi. Počkej, to mám nějaký upgrade? Ne, nemám nic, tam mám zase ten vykřičník a té zbraní. Dobře, takže dáme kampaň. A dáme si druhou misi tady v tom Special Ops. Počkejte, já jsem dělal tuhle misi, to je nemožné, já jsem dělal tuhle, že jo, tuhle a teď jdem na tuhle. Tak jo, dáme si start a jdem na to. Tak, to je druhá mise. Takže jdem na to. Jo, tady tohle. Tak to ne, chci. Tak to nechci vidět, tohle je největší hardcore lidi. Tohle to jsem vždycky nesnášel, to nechci. Je to sice jako lehká mise, teda není to vůbec lehké, jako je to sice krátká, ale hodně těžká mise. Jo, uvidíte tam za chvilku tam bude nějaký týpek, který mu bude držet krk a já musím trefit toho, co mu drží krk, a ne toho. Ježiši, ten nějak zdrhá. Asi jen to vůli, ne? Aspoň, že tady si vždycky člověk, aspoň, že si vždycky nabije náboje. Doprčí zmír. Vidíte, já jsem zabil tady to, vidíte, to je vždycky taková. Je vždycky takové nemožné, prostě tam hodím. A tam hodím prostě. To hodím tady tohle tak. A ten zpomalený záběr je dobrý, nevím jako jak se to dělá, že on tam hodí granáda, to tam hodí takový uspávací, nebo nevím co to je prostě za sračku a je po něm, jo. Já se nemůžu trfit do něho, víte, to je takový hardcore. On už na schvál zdrhá, jo. Ale nedovolil si score shoot. Ještě si tady tohle nesnáší, já mu trfím do ruky, hotovo. Pánkovi. Zase jsem se netrefil do něho. Jak to, že když střelím do jeho ruky, tak je to do něho ruky. To jste jinak šipánové teda. Tak to opravdu obdivuju takové lidi. Dobře, takže dáme si to ještě párkrát a potom dáme ještě další dvě mise, já už to ukončím, jo. Nebo dneska projedeme celý tu misi. Teda všechny té mise, co jsou té, druhé té, uvidíme. Potom tady máme tři mise, což je multiplay, a to nebudeme dělat, protože multiplay je multiplay a to jsme hráli. Ale hezky, jak skočil. Tak jsem ho trošku střel do nohy a on tak ještě šlapal, jak malé děcka. Já se chci ale trefit do něho, jo? Prosím. Zase doprčit! Jak jsem ho mohl zabít, do prdele? Však já jsem se... Já tohle to mi se nesnáším, ještě že tam tady mám plno energie, jinak bych se zbláznil teď, že jsem to vyhrál v tom multiplayu. Takže dneska potom ještě bude další dvě mise, což můžete vyhrát taky jako, když budete hrát, prostě budete první, stačí být první a máte full energie. Stráč jeden dostal, no ale dělej. Tady ten bude, co bude zdrhat jak týpek zase, no zdrhej. Psa, jak dostal do hřití.
Ne, ne, tady to nechci. Ne, ne, to je to teč, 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 tady musím trefit do úlu. Konečně do prčic. To byl teda. Ne, tady je to nejhorší, tady je to finál. Tady je to finál. Ježiši. Jo, dali jsme to do prčic. Jo, zlatu jsme dostali, paráda. Dobře, to mě nezajímá. Takže tady bude střih a uvidíme se, když to bude zastřih. Tak jsem zpět a dáme si ještě. Když jsme dělali tady tuto misi, nevím, jestli jsem vlastně, mně se vidí, že jsem dělal tu čtvrtou misi. Nevím proč, ale prostě ono to tak se nastavilo. Takže co jsem to chtěl tady. Takže my teď dáme třetí a potom pátou, protože, ne, dáme třetí a potom dáme třetí a podívám se na to čtvrtou, ale mně se vidí, že teď dáme teď třetí a tady bude střih. Tak jo lidi, jdem na to. Ježiš, já se souhlekl, jak svým. On má tu P90, tak to beru. A do, ještě, že má to zaměření, no takové, no. No tak dá se to, je to lepší než nic. Tak, dostaneme všichni do řítí. Ono to je brokáda tady. Vezmeme si brokáda, jak jsme jiní týpci. Vem z brokáru, ne, co vy na to? Možná ani nevybuchlo to prčíc. A on to vůbec nevybuchlo, to nevá. Nevadí, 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 já se nabiju. Nechte mě, prosím, nabijet si. Oh shit. To jsme ještě tady neměli brokádu, takže proč si ho teď nevyzkoušet, že jo? Když máme takovou šanci. To po mně kill, to po mně. A ty ještě to můžeš. Máme si neviditelnost, teda ne. Máme si tohle. Hello, hello. Hodí to krát zpátky. Yeah. Yes, mise hotová. Ne, teď ještě musím najít ten, tu bombu. Že tady to je? Get used the bomb. To je ta bomba. Jdou tady? Ne, ona je tam do prčic. Honem, 10, 9, 8. Defuse the bomb. Tak. Máme bronzovou. Dobře, takže tady bude další střih a uvidíme se po střihu. Tak jo, a dáme si ještě misi. Já nevím, jako jestli jsem dělal tu první nebo pátou, ale myslím, že jsem dělal pátou. Jo, já jsem dělal pátou misi lidi, takže já se omlouvám, protože ono, dívejte si to, když normálně tam třeba tady tohle, vidíte, čtvrtou a tady tohle, tak by to najednou udělal tu pátou, jo, což jsem opravdu nerád, takže já si dám asi první misi dáme, jo, ale už mám 4000 to, těch, 4000 diamantů, což jsou rád, dobré. I když nevím, k čemu ty diamanty jsou, ale to je jedno. Takže dám třetí misi jsme teď dělali, takže teď si dáme. Nevím, jestli jsem dělal to nebo to. Dobře, tak dáme pátou. Zkusíme tu další misi. Střih. Tak jo, jdeme na to. Ježiš, tak to jsme nedělali. Omlouvám se, si myslel, že to byla ta první mise, ale já jsem se nějak to. No proč já nemůžu mířit ani co to je za hnus, jako. Jo, to jsme hezky zvládli, teď ještě dvě další. Nevím, jak může takový výbuch někdo přežít, ale to je jedno. Kam jako zdrháš? Ne, to tady bude poslední lidi. Ne, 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 tady určitě někdo bude držet někoho, jasně, známe.
Yes. Je to byl náš kámoš. Víte proto. Takže tady bude. Víte co? Podívám se, co tady oni. Dobře, takže jdem na to zase. Takže jo, lidi. Dělali jsme. Raz, dva, tři, čtyři. Děláme poslední misi a končím tuhle tu hru a dneska končím, protože vidíte, že to video má 23 minut a já už jako nechci plus, když vystřihám ten stříh, takže to bude trvat, tak asi nevím kolik, takže teď udělám ten stříh, no. Tak jo lidi, poslední mise a pak už končím, víte proč, protože už to má nějaký ten čas a já už chci to ukončit, jako nechci zase dlouho natáčet vždycky, takže ale tady musíme si dávat pozor, protože tady jsou hodně týpků, tady budou po nás útočit, jo. Takže ještě tak hodím tady tohle, to vždycky pomáhá, hodí to tam, hop. Oh shit, to teda vybuchly teda. Někdo to tady po mně asi. Oh shit, on má tam raketomet, to prčic. Tam trefil s raketometem, nevá. Proč bych jako váhal, mám naplno energie. Co je? Co tady všichni jako děláte? Já ten na schvál všichni, já tady nechci mít. Kdo je tady s tím raketometem? Ne, to ještě ty nejsi. On přijde s tím raketometem, ale já si na něho posvítím. Prčic, taková zbraň. Jako není špatná, ale teď se mi nějak nezdaří, že jako celkem jako. Asi tuhle tu. Šata je taky hrozná, no, to je taky jako na nic celkem. Ale co, necháme si ho. Víte co lidi, já to tady ukončím, já už na to nemám, takže pokud se do libo můžete nechat like, můžete nechat odbírat všechno vlastně a já už to tady ukončím, já už na to nemám. Takže vy se zatím mějte a zatím čus. Bendo cicky, venže pompa. Cicky. Pompa.